Ale i tím mnohem.
Vlastní zastávka Lešovská. Dobrý je, že od 8 na 7 je dníček všechno, co dopravní podnik vyhrá, co nemá rozlučení. Že by týdobě to byly PSRC, PSRVojky, kače. Potom 700 dníčka, tyko tady. Není nějaká šansa na to, byly kače, já to bych se to nevzal. Mati mě nechtěl moc.
Chodovská dnes, příští zahrádka, rytoklepsy na
se 18. Ale jo.